Padací most padá. Brána je vyvrácena. Veřeje jsou vytrženy z kamenného ostění. Mrtví obránci visí z cimbuří, ostatní prchají. Vítězný pokřik útočníků, dupot okovaných koní a rachot zbroje přehlušuje skřípot řetězů zvedajících těžké kované mříže. Osud hradu je zpečetěn. Omyl. Pouhá vize. Historický nesmysl. Bernstein, to je nedobytý hrad. A nedobytný. K hradu totiž vedla jen jediná přístupová cesta, pohřebení skalního ostrohu. Jen po ní mohl útočník proniknout. Proto jejímu obrannému zajištění věnovali stavitelé stálou a mimořádnou pozornost. První překážkou byl mohutný oválný barbakán s 3metrovými zdmi. Je to unikátní svědek obranné architektury počátku 16. století. Pak vedla cesta k hradu úzkou ulicí mezi hradebními zdmi. Byla překopána příkopy, překlenuta padacími mosty a přehrazena 3 branami. Dubová vrata dodnes visí v mramorových ostění gotických oblouků. Sám hrad vyrůstá z mocného skalního masivu, který mnohde prostupuje stavbu až do výše 2. patra. Příroda se postarala o další podmínku nedobytnosti. O pramenitou vodu, která vyvěrá v místě nejpříhodnějším ve skále. Dnes jádru hradu obestavěném masou hradních budov. Vnitra hradu vede jediný malý vchod vysoko nad nádvořím. Přístup k němu byl po dřevěné rampě, která mohla být obránci kdykoliv stržena. Úsilí stavitelů znemožnit útočníkům přístup pokračovalo i uvnitř. Do pater vedla pravotočivá schodiště, která stěží zdolávají dnešní návštěvníci, natož bojovník v plné zbroji. A k tomu ke všemu, hradem se klikatí labyrint úzkých chodeb, kterým lze postupovat jen v zástupu. Ve své době byl hrad skutečně nedobytný. V největší tísni mohli obránci ustoupit po dřevěném můstku do 4boké věže, most spálit a věží se stoupit do podzemních chodeb ústících prý kdesi daleko v okolních lesích. Víme však, že toho nebylo nikdy zapotřebí. Bizarní malebnost hradu Bernsteina je dílem nepřetržité stavební činnosti od poloviny 13. století do poloviny století 16. Dnes vidíme hrad tak, jak jej opustili kameníci v době vrcholu bernsteinské moci. Zatímco jiné hrady byly opuštěny a měnily se v trosky, zůstával Bernstein pevností, panským sídlem a posléze vzácnou památkou hradní architektury. Hrad narůstal postupným obalováním původního jádra dalšími budovami, hradbami a věžemi. Tam, kde nebylo možné posunout zdivo, byly do něho zasazovány kamenné krakorce a na nich budovány arkýře. Hrad tak má ve vyšších patrech paradoxně větší plochu než v přízemí.
Bernstein nebyl jen pevností poskytující bezpečí. Byl i východiskem k výbojům, kdy z hradu vyjížděla silná soukromá armáda Bernsteinů, aby bojovala za zájmy českých i moravských vládců, aby rozšiřovala vlastní panství a někdy i překročila zemské hranice a dobývala hrady v Dolních Rakousích. 3 století budování hradu jsou dobou vzestupu bernštejnského rodu. Barevná vitraj, dochovaná z roku 1517 s erbem a jménem Viléma z Bernsteina, je toho důkazem. Bernsteinská pozdní gotika je monumentální a střízlivá, elegantní a působivá hrou světla a stínu. Dokládá to krásná diamantová klenba, kterou je zaklenuta vstupní prostora hradu. Renesance je pak ušlechtilá v materiálu, protože do hradu pronikl bílý mramor z nedalekých nedvědických lomů. Nový styl zřejmě do panského sídla vnesli Italové, které k práci zvali majitelé věrní módní vlně té doby. Hrad měl části vymezené posádce, úřednictvu a pánům, pokud zde pobývali. Poselství z dávných dob k nám promlouvají desítky nápisů a kreseb, pokrývající hradní stěny, zejména v místech, kde žili a na stráž chodili zbrojnoši a jejich velitelé. Nemůže v světě nic dražšího býti, jako když člověk může tovaryše věrného míti. Výmluvné, vidíte? Jiný nápis zas varuje. Nepas očí svých po děvečkách, abys nebyl zapálen milosti jejich. Povzdech starého zbrojnoše zaznívá z citátu Ovidiova. Aby na časy starostí pamatoval a mladosti své marně nemrhal, neb jakož voda tekoucí nikdy se nenavrátí. To jadrněji se vyjádřila zaskočená noční hlídka. Kdo jest to toho hovno sral, já dím, aby je taky sežral. Když utichly bitvy, měnili se váleční hejtmanové, Bernsteini, v politiky a hospodáře. V podnikání osvědčili stejnou zdatnost jako v bitvách. Dovedli těžit ze zmatků a válek, dovedli využívat období klidu. Vždy ku prospěchu rodového majetku. Ten neměl ve své době obdoby, až 3násobně převyšoval největší majetek rožmberských. Jsou považováni za průkopníky šlechtického podnikání, kteří obratně využívali svého vlivu politického a hospodářských a finančních schopností. Na přelomu 15. a 16. století už měli největší majetek v království. Jistou iluzi o vnitřním vybavení hradních místností nám dává dnešní instalace vzácných dobových plastik, obrazů i jednotlivých kusů nábytku. Ale nejsou to věci Bernsteinů. S posledním významným Bernsteinem, Vratislavem, přichází krize. Dluhy a nezadržitelný rozklad rodového majetku. Po jeho smrti pak už následuje jen agonie. Věřitelé vypovídají úvěry, hrad mění majitele. Bernstein byl vyhlášen zemskou pevností. Jeho stavební ráz se nesměl měnit.
Svůj vkus mohli noví majitelé vtisknout jen do výzdoby interiéru. Třeba tato starobylá klenba rytířského sálu byla pokryta bohatým štukovým dekorem kolem roku 1700. O 60 let později jiní majitelé vymalovali stěny svých obytných místností s jemnělou rokokovou malbou a užívali nábytek odpovídající vkusu doby. Wilhelm z Pernštejna dovedl rod na vrchol. Jakoby však tušil zánik, poručil dědicům vystavit novou rodovou hrobku v nedalekém Doubravníku. Je to stavba knížecích rozměrů, architektonické pokračování hradu. Strohá gotická koncepce chrámu nad kryptou odpovídá reformační zbožnosti a toleranci stavebníků. Prostorná chrámová síň je zaklenuta síťovou klenbou na vysokých štíhlých stoupech. Mramor opět umožňuje střízlivý dekor a dodává stavbě vznešenost a lehkost. Původní reliéfy evangelistů doposud zdobí kazatelnu. Léta páně 1520. umřel jest urozený Wilhelm z Pernštejna, někdy nejvyšší hofmistr království českého, kterýž tuto pochován jest. Tak se uzavírá česká národní epocha v dějinách rodu Zubří hlavy. Další Pernštejnové se sice ještě stále řadili mezi přední muže Evropy, ale zemi, ze které vyšli, se neodvratně vzdálili. Jen pernštejnské hradby odolávaly času a dobyvatelům. Hrad zůstal klenotem, jemuž autentická starobylost dodává pohádkový půvab a nesmírnou historickou cenu.